Teď už teď to natáčíš. To je mrzký fakt. Tamhle je gorila, tam prase zase. To je strašný tohle. Ano. A tady to ještě dobrá. Je to na piču. To jsi ještě neviděl Vicky, hej? Prostě si kupte to lítátko smrti. Vicky, no. Shit, to je velká. To je průvola. No fakt, čum na to. Co? Větší než to tvoje. Au. No neuráž. Jakkoliv. Ano. Říkání už se nekoupil pod mostem, můžeme tam projet. Další díl cesty domů. Já jsem je trošku zamotala, nevím. Ty děvko. To je zajímavý, cikání už se tam nekoupou. To bude asi tím, že tam není voda. Tak tam zase bude. Jo, koupou se tentokrát vedle mostu. Jo. Dobrý, Lízo. Kupte si ho. Na hovno, že se to blbě rozbaluje. Nekupujte si ho. Vole to kolo. No, já to toho vidět. Čuho, to je kočka nebo pes? No, asi jsem viděl psa nebo kočku v jednom. Ty malý. Jsou kočky. Asi takový velký pas. No, to je hnusná. Já nevím, jak se to jmenuje. Chihuahua. Ha, jsem chytřejší než ty. Nedovolil si to fakt dát činčinu. Kolik je 5+5? Samozřejmě, že 9. A vidíš, už projíždíme pod mostem, děvko. 5+5 je 10, vole. Ne, 9. 10. Narys cenu. Je to 10. Bez jsem dlouho hádat. Jo. Sázka, mám vytáhnout kalkulačku. Teď mají tady, vole. Saj mi do toho. To. To nejde vidět, vole. Ale co jde vidět? Jdou tam vidět tvoje vlasy. Už ne. A tvoje hlava ne. Tentokrát. Kupte si to lízátko. Čárek. Jo. A kupte si k tomu i speciální nůžky. Jo. Bude to dobrý. No, úžasný, hej. A šum. Moratorek. To je dobře. Co? Když to bude dávat na YouTube, tak dobře. Shit, brzo.